Pražský hrad. Asi těžko najít v České republice jiné místo, o kterém se v příštích týdnech bude mluvit víc. Vrcholí totiž boj o to, kdo se na téhle adrese stane novým nájemníkem, tedy i příštím českým prezidentem. A DVTV bude samozřejmě u toho. Oslovili jsme všechny kandidáty, kteří se budou o nejvyšší ústavní funkci ucházet. A s těmi, kteří najdou odvahu přijít, natočíme ty nejlepší předvolební rozhovory. O tom, kdo se po Václavu Havlovi, Václavu Klausovi a Miloši Zemanovi stane čtvrtým českým prezidentem, se ale rozhodne v Podhradí, ve volebních místnostech po celé zemi. No a proto tady v Podhradí zůstaneme také my. Na dohled od Pražského hradu, kousek od Poslanecké sněmovny a Senátu. A pár kroků odtud v podkroví Malostranské besedy bude na každého z kandidátů čekat to, co zatím žádný host DVTV neokusil. Hned dvojice moderátorů. Protože kdo jiný než uchazeč nebo uchazečka o nejvyšší ústavní funkci by takovouto výzvu měl zvládnout? Budeme klást konkrétní otázky a budeme chtít slyšet konkrétní odpovědi. Budeme nekompromisní, ale fér. A možná vám právě naše rozhovory napoví, komu dát ve volbách svůj hlas? Buďte u toho s námi od 2. ledna na www.dvtv.cz. Budeme se těšit.